karafiát a společně zaspíváme chcací vagabundu. Pojď se se mnou vychcat do žlabu, ztratíme tam spolu pojem o času. A já tě pak na oplátku ojedu, odjedeme potom do hajzlu. A dáme si kebab k obědu, kvůli jahodám ho potom vyplivnu. A já radši zůstanu u pejtu, o který se ihned potom pobleju. Nasedneme pak do traktoru a nabouráme s ním pak do stromu. Traktor následně plesknem do šrotu. A dobrodružství přestane na hajzlech v Amrestu. A k tobě orávci serou do rohu. Sjedu tvojí přítelkyni Uršulu. Jejíž prdel matatou pak olížu. Můj děda Gřegoš neboštík zamává ze včelího úlu mám já to, ale velikou smůlu. Na chcaní do žlabu